jeden. Je tam 70% peňasa. Mě řekli, je to vidět na tom koníčkovi. Ale je vidět, že Hradík ho zvládá. Jak přináší hezký váhu, jenom si trošičku tam koněvi šumí. V rovině to koně umí utíkat, no. Horší je to, když se mají točí. Ale lepší pomalu, jak divočit, a pak se ho není vůbec. Tak je to správné. Teď si může konička pustit. Tak, počkej. Výborně. 49,14. Čas Františka.